extrémních podmínkách nebo při náhlých událostech, kdy dojde k přerušení komunikace, máme často naléhavou potřebu spojit se s okolním světem a zjistit informace a situaci venku. V takové chvíli nám zařízení, které dokáže fungovat i bez elektřiny, může nejen poskytnout informace, ale také nabít zařízení, což nám přinese klid. Dnes vám představujeme rádio, které nikdy nestratí energii a může vám skutečně pomoci v kritických momentech. Přední část tohoto zařízení je vybavena silnou svítilnou s dosahem až 1000 metrů. Když vytáhnete anténu, můžete přijímat aktuální zprávy a reportáže o mimořádných událostech a dokonce poslouchat i zahraniční zprávy. Navíc je vybaveno paměťovou kartou, USB diskem a funkcí Bluetooth. V případě výpadku vody a elektřiny může také nabíjet mobilní telefony a různá digitální zařízení. Velkokapacitní lithiová baterie může být nabíjena ze sítě nebo pomocí solárního panelu. V krytu nebo za deštivého počasí lze generovat energii ručním otáčením. Je kompaktní, ale velmi funkční a praktické. V nouzových situacích chceme mít přehled o okolním dění a možnost včasného příjmu těchto informací nám umožní lépe plánovat a připravit se. Toto zařízení je nejen velmi spolehlivé a užitečné, ale také vám poskytne psychologické ujištění. Pokud ho ještě nemáte doma, klikněte na odkaz pod videem a objednejte si ho, dokud je k dispozici. Počet kusů je omezený, kdo dřív přijde, ten dřív bere.